Zdarec lidi, vítám vás u dalšího dílu naší Warcraft 3 série. A další díl je Mannorothova krev. Později tentýž večer, nedaleko scenáriových měsíčních mítin. V minulém díle jsme káceli ty stromy, že jo? Ale srstnatci. Jsou taky dobrý potvory, ty vole. Tak pojďte. Ojojoj. Ašenvaldský les. I po 10 000 letech bych tohle prokleté místo poznal. Tohle údolí patří našemu odvěkému nepříteli, polobohu z řad temných elfů, Senáriovi. Ano, Lord Archimund žádá, aby byl Senárius odstraněn ještě předtím, než zahájíme invazi do Kalimdoru. Rád bych dostal příležitost znovu se s ním střetnout v boji, jenže on je mazaný jak liška a na bojišti se objevuje jen zřídka. Jakkoliv to zní osudově, tví rozmílí orkové tyto lesy nedávno vyplenili a podnítili tak jeho hněv. Lord Archimond, stejně jako já, věří, že orkové jsou schopní Senária pro nás zabít. Proti Senáriovi mají jen malou šanci. Pokud si dobře vzpomínám, jeho síla byla vždy značná. To ano, ale tvá je také. Platí krvavá smlouva, kterou si podepsal s orky před mnoha lety a v níž se ti podvolili. Stačí jim dodat energii. Co radíte, pane Gesu? Vlej svou hořící krev do tohoto jezera. Jeho vůně pak přiláká orky. A ti, jakmile znovu okusí tvou krev, budou k nezastavení. Hezký. Jen se neudav. Takže jo, kapitola 5. Lovec stínů. Na druhý den ráno ve stínech lesí Ašenval. Kácej. Tohle bude, myslím, velká bitva, co si pamatuju. Kdo se opovažuje poskvrnit tuto prastarou zemi? Kdo budí hněv Senária a temných elfů? Ten les ožívá! Útočí na nás! Vypukne bitva. Tak jdem. Naše město je napadeno. O cokoliv si řeknete. Jo, oni nás teďka zničej, no. Tomu se myslím nedá zabránit, takže to nebudeme nějak extrémně rotit. Spíš to. Vaši rasu jsem pokořil už v minulosti a udělám to znovu. Dokonce tu nemám ani žádný jednotky. Můžu se stáhnout aspoň. Naše město je napadeno. Tak co tady, je tu někdo? Je jich příliš mnoho. Musíme se stáhnout na protější břeh řeky. Dobráce. To je mi bez tebe, no. Zvládnu. Naše město je napadeno.
Každopádně kam jsem je poslal. Nemůžete mě porazit. Jsem srdcem této země. Ale každý se dá porazit. To zvládnu. Jaké štěstí. Naše město můžu se do toho pustit. Tak. Co máme za jednotky? Nemohu déle čekat. Naše město je napadeno. Čarodějky? Zvážím to. Budou útočit asi ze tří směrů, že? Respektive z tohohle směru a z tohohle. Takže by to chtělo udělat si tam nějaký ješky aspoň. Takže tady věž. Potřebujeme víc zlata. Jaké štěstí. Tady věž. Veliteli, o cokoliv si řeknete, konečně. Naše město je napadeno. Hellscream, tady něco je. Výzkum byl dokončen. Ubozí splozenci démonů, všichni zemřete. Jucha. Krásně popadají. Konečně. Ať je Hellstream. Vážím to. Konečně. Mám to hotové. Mám to hotové. Nedá se to prostě. Nedá. To je katapult. Výzkum byl dokončen. Katapult. Možná by to chtělo udělat. Přejete si? Ještě jedny kasárny. Jaké štěstí. Výzkum byl dokončen. Co bych měl udělat? Jestli bych je narval sem, to by bylo na hovno, co asi. No vidíš to, mohli bychom se domluvit, já bych to vždycky pokácel, ty to vždycky zvětšil a měli bychom třeba všichni habaděj. Nemuseli bychom spolu ani bojovat. Až tak moudrej teda není. A teď mý bojovníci, vyšeňte ta zvířata do divočiny. Budu vás sledovat z lesa. V knížce teda scénarius nebyl tak agresivní. Jsme přepadeni! Bez šance. Oh fuck. Možná, že ne tak bez šance. Chtělo by to podle, no. Mě chce co nejvíc poškodit. Mám něco udělat. Dejte do nory. Sejměte. Mám to hotové. To je napadeno. Veliteli. O cokoliv si řeknete. Au. Konečně. O cokoliv si řeknete. Do hajzlu. Naše město je napadeno. Přejete si? Potřebujeme víc zlata. Spíš potřebuju tyhle. Ano. To zvládnu. Nikdo nepřežije. Jsme přepadeni. Konečně. A zapije.
Sul'jin bude pomstěn. Sul'jin bude pomstěn. Zvážím to. Jsou ty draky zabít, debilní. Kam bych měl jít? Ktože mě chce zabít? Nemohu déle čekat. Sul'jin bude pomstěn. Sul'jin bude pomstěn. Konečně. Už je zabíte. Sul'jin bude pomstěn. Sul'jin bude pomstěn. Hurá do práce. Raz, dva. Hellscreame, cítím temnou moc vycházející z divočiny. Mohla by být klíčem ke zničení scenária. Sul'jin bude pomstěn. O cokoliv si řeknete, zvážím to. Konečně. Tak, to bude možná... Ne, to nebude tohle. O cokoliv si řeknete. Konečně. Zvážím to. Potřebujeme víc zlata. Počkej, ne ještě. Potřebujeme vytvořit ty peony. Potřebujeme ekonomiku zpátky. Pěkně nás rozdrtil. Můžu nějak prodat to debilní dřevo a koupit si za to zlato? Asi ne, co? Tady nejsme ve Strongholdu. Můžu se do toho pustit. Tak, každopádně chci zničit tyhle stromy, proto jsem dělal ty katapulty. Veliteli. Tak, pošlu tam Hellscreama, ten to vymlátí. A snad získá i nějaký item. Kdože mě chce zabít? Můžu se do toho pustit. Zajisté, pane. Tak, už to začíná vypadat. Získáváme něco. Potřebujeme víc zlata. Můžu se do toho pustit. Nemohu déle čekat. Tak, ještě tyhle stromy. Můžu se do toho pustit. A kde je ta síla, jak o ní mluvila ta čarodějka? Já teda jakoby asi vím, co to bude, že jo, ale... Bude to ta fontána s tou jeho krví, že jo, logicky. Nemohu déle čekat. Ale kde? Kde? Zvážím to. A ono už to tady není. Nikdo nepřežije. Skřetí obchod. Tohle se bude určitě hodit. Je zase. Ano? Hurá! Co za mě děláte srandu, ne? Ano? Přepadne si! Můžu se do toho pustit. Přejete si? Potřebujeme tu větší obranu. To zvládnu. Huh? Můžu se do toho pustit. Tak, zpátky na to. Hop, hop. Tak tohle by mělo stačit. Veliteli, můžu se do toho o cokoliv pustit. Si řeknete. Lucha, Majdana, Lucha. Neubírej, no. Ty stíny, to je škoda. Možná jinak by byl Hellscream už moc OP, no. Už
šamana zničíme. Veliteli. Nikdo nepřežije. Mám to hotové. Imunitovičí kouzlu, my. Co to je? Bojovník? Stopář? No. Nemohu. Tam je jenom jeden. Čekat. Teď ničemu. Na hordu život položím. Naše město je napadeno. Zvážím to. Ach jo. Sulín bude pomstěn. Pane? Káhavu. Hm? Tože mě chce zabít? Veliteli. Ne, já jsem ho nechtěl poslat zpátky. O cokoliv si řeknete. Zničte tu budovu. Mám něco udělat? Za hordu život položím. Jaké štěstí. Přejete pane? Si? Mám něco udělat? Ve přepadení. To zvládnu. Ruta, Majana, Ruta. Hop. Co je, bůře? Nikdo nepřežije. Hezký. Nikdo nepřežije. Ty vole, co mu tak přidává, snad ne tenhle. Veliteli. Fuck, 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 to nezrobil. O cokoliv si řeknete. Konečně. Ne, to nezvládám, to nezvládám. To. Mám to hotové. Nemohu déle čekat. Mám to hotové. Veliteli. Jen se kou. Tak, healnu se tu. Nemohu déle čekat. Konečně. To snad dám, ne? Jo, s tím katapultem. Útoční drát je skvělý. Jo. O cokoliv si řeknete. Konečně. Nic. O cokoliv si řeknete. Konečně. Ježiši. To, o cokoliv si řeknete. Toho už je konečně. Moc. Pošlu si tam armádu. Přejete si? Sklopu. A tu armádu samozřejmě nahradím. Ach jo, strom. Což mi připomíná, že bych mohl ty věžky udělat i na druhé straně. Že? Jasná zpráva. Veliteli, zvážím to. Co, jdeme na ně? Konečně. Zvážím to. O cokoliv si řeknete. Nahodím tohle. Konečně. Teď už bych to měl zvládnout. Nemohu déle čekat. Zvážím to. Satyr, wow. Tohle je úplně skvělý, jak on udělá to. Ten svůj výskok. Tak, amulet léčení. Hezký. To je za bránu. Počkej, proč ty jeden se snad... Jo, dobrý. Mám to hotové. O cokoliv si řeknete. Kde to jsme? Mám to hotové. Zvážím to. A vylečíme se rovnou. Ne.
Tak, a jdeme dál. O cokoliv si řeknete. Tady už bude ta síla. To. O cokoliv si řeknete. Luta. Byl dokončen. Piucha. Veliteli. Je chtěl zničit ty kosti, chce, co? Pane? Co bych měl udělat? Nikdo nepřežije. Polikač ohně. Zvážím to. Orb ohně. Hezký. Nemohu déle čekat. Konečně. Ty vole. Nepřežije. Tohle už zase nezvládnu. O cokoliv si řeknete. Tak tam toho je, pro boha. Tak, každopádně. Další žumpy. Další troly. Hurá do práce. Ano. Další tohleto. Jaké štěstí. Ještě jednu tu věžku radši. Přejete si? Aspoň dvě čarodějny se by to chtělo, možná nějakýho šamana. Za hordu život položím. Aha, už je to tady. No tam, tam utočte. Utočte tam, jak mám ty věže, že jo, to je jasný. Proč jdete takto, stáhněte se trošku. A tě nahytujou ty věžky. Pane? Volání do doktora. Za hordu život položím. Tak, to už je pálí. Mám to hotové. Pane? Zul'jin bude pomstěn. Paráda. Přejete tak, si? Tyhle přežili. Tak je pošlu rovnou sem. Mám to hotové. Tyjo, měl bych chodit aspoň s tou jednou čarodějkou, doktora. Aby je healovala, co? Jak mou pomoci? Zul'jin bude pomstěn. Tazdingo! Hodíme tam Vardu. Čeho si žádáte? Jak tak. By se stalo? Ty by ses měl vrátit sem. Bouři se mě a ohni. Přejete si? Vyslyšte můj hlas. Za hordu život položím. Mám něco udělat? Jasná zpráva. To zvládnu. Konečně. Tak co bude? Pane? Jdeme dál. Zouk, zouk. Jdeme dál, jdeme dál. Nemohu déle čekat. Zvážím to. O cokoliv si řeknete. Konečně. Tak, už je to tady. To. Už nemám nory. O cokoliv si řeknete. Konečně. Mám to hotové. Hezky. Pohodička. Zvážím to. Nemohu déle čekat. Tak, hezky jsme to tady vymlátili. Přejete si? Jdeme dál, nic tu není, že ne? Zuk, zuk. Mám to hotové. Zřídlo zdraví. Nemohu déle se čekat. Hodí. Výzkum byl dokončen. Ano. Jdi opravit katapult. To mi připomíná, že bych mohl udělat třeba dva katapulty i tady. A ty bys tohle mohl opravit. Konečně.
Tak jdem dál. O cokoliv si řeknete. Zvážím to. O cokoliv si řeknete. Konečně. Wow, to je cesta. Orkové, planoucí mistři nás pověřili úkolem chránit tuto studnu. Vy nejste hodně napájet se z těchto temných vod. Nevím, co jsi, ani komu sloužíš, ale mě nikdo v cestě stát nebude. Přesně tak. Hezkrým si tvoří vlastní pravidla. Jo. Nemohu déle čekat. A tíhle už zmizí, ne? Nebo vlastně spíš nezmizí. Jsem sice oživený, ale ne časově. Nemohu déle čekat. Kruci, to jsem moc nedal teda. O cokoliv si řeknete, zvážím to. Co je tady? Pane? Ježíš, já jsem tu nechal žumpa. Fajn, tak jdeme sem. Počkáme, až se mu nabije ta bouře mečů. Jdem tam znova. Nebo mohli bychom tam poslat nějakou podporu, teda aby se neřeklo. Třeba tohle? Místo tohle. Co bych měl udělat? Někdo mě volá? Fajn, pošli to tam. Já chci, aby mohla healovat ta čarodějka. Aby mohla dávat takovýto healovací. Cože? Každopádně nory potřebuju. Nory. Dokončen. Jasná zpráva. Nemohu déle čekat. To zvlád. Výzkum byl dokončen. Minimálně tři budou stačit. S tím, že tam hodím jednu takhle to uděláme. Postavte více nor. Ještě. Veliteli. Nemohu déle čekat. Konečně. Postavte více nor. Už, jak to je splněno? Oni asi pomřeli. Je značnou sílu. Já ale cítím, jak se nad ní vznáší zápach kletby démonů. Já se cítím prokletý už teď. Jestli se musím napít z těchto vod, abych porazil Senária, udělám to. Ne, to je proti všemu, co nás velitel učil. Nemůžeme dopustit, aby nás znovu ovládla zběsilost. Ne, bojovníku. My se musíme této příležitosti chopit jako nikdy dříve. Musíme se stát zdrojem ničení, jakým jsme si přáli být. Tak. Ano, opět cítím tu sílu. Přistupte, mí bojovníci. Napijte se z temných vod a budete znovu zrozeni. Zvážím to. To je, konečně. Tak vidíte, už mám červený orky. O cokoliv si řeknete. Konečně. Kteří jsou mnohem, mnohem silnější. To je dobrá. Mám to hotové. To znamená, že já se vrátím Hellscreamem. Půjdu do útoku samozřejmě. Kdože mě chce zabít? Zul'jin bude pomstěn. Jak mou pomoci? Veliteli, ty bytosti nás drží pod značným tlakem. A jejich polobůh stále slídí po lese. Dá se vůbec porazit? Slabomyslný zbabělče. Nic není tak neviditelné,
Dokud jsme naživu, musíme usilovat o scenáriovu smrt. Mazaný záměr. Bouři země a ohni, vyslyšte můj hlas. Tak. Zvážím to. Konečně. Čeho si žádáte? Skvělý, armáda bude hotová. Pane? Rozpoutáme peklo. Přejete si? Pane? Cože? Jak mou pomoci? Nemohu déle čekat. Tak, úkol zabít scenária. Za horší život položím. Zvážím to. Nejdřív si jo. O cokoliv si řeknete. No, to bude pohodička. Přejete si? Čeho si žádáte? Hezky, čarodějka umí léčit, konečně. Bouři země a ohni, vyslyšte za hordu život položím. Tak, vidíte, že je to mnohem jednodušší. Čekat. Čeho si žádáte? Tazdingo! Pane? Jdeme. Veliteli. Někdo mě volá? Přepřepojte si! Kvobu! Nemohu déle čekat. Nikdo nepřežije! Tak, hezký. Veliteli. Paráda. Hezky se to tady hýluje. Takže naše ztráty budou absolutně minimální. Okay, mám hotový. Nemám vyplenit, škoda. No to teď není až takovej. Potřeboval jste pomoc? Není to až tak důležitý, ale... I tak by se to hodilo asi. Oj, když ono už je to jedno. Tohle už máme podle mě v kapse. Čeho si žádáte? Naše město je napadeno. Tazdingo! Někdo mě volá? Kdo se opovažuje poskvrnit tuto prastarou zemi? Kdo budí hněv Senária a temných elfů? Co myslíš, hňupe? Nech tě vypukne bitva. Tak pojď. A teď, mý bojovníci, vyžeňte ta zvířata do divočiny. Budu vás sledovat z lesa. Kde mám čarodějky? A teď, mý bojovníci, vyžeňte ta zvířata do divočiny. Budu vás sledovat z lesa. Samotné chvástání bitvy nevyhrává, idiote. A my oba víme, že vychloubání je to jediné, co ještě máš. Chceš pěstí? Ještě zabiju, vole. Samotné chvástání bitvy nevyhrává, idiote. A my oba víme, že vychloubání je to jediné, co ještě máš. Pak je tedy bez pochyby musíme uzavřít. Jen do toho. Démoni odvedli svou práci dokonale. Tak tvé pojď. Stvůry jsou mrtev. Varsong zvítězil. Scenarius je mrtev. Buď pozdraven, Gromaši. Gromaši? Manorote! To nemůže být! Jsem tu, abych tebe a tvé bratry přivedl zpět do rodiny.
Přestože orkové minule v práci pro plamenou legii neuspěli, budete nám nyní sloužit znovu. Ne, jsme svobodní. Už ne. Hloupá, mrzká bytosti, já jsem zuřivost ve tvém srdci. Já jsem divokost tvých myšlenek. Já jediný ti poskytnu sílu, abys zanesl chaos do tohoto světa a za nekonečnou prázdnotu. Však uvidíš. Dobře, to byl super díl, nebo aspoň já jsem si ho užil. Docela mě to bavilo tahle mise. Takže pokud chcete brzo další díl z Warcraftu, už se docela chýlíme ke konci, tak lajkujte samozřejmě. A pokud chcete vidět víc videí se mnou, tak můžete odebírat můj kanál. Pro tenhle díl je to všechno, já se s váma loučím a těším se na vás u dalších videí. Čau čau.